Ahoj, já tě vítám u tady toho vlogu, který bude následovat. Co jsem prožil o sobotu. Dneska je Mezinárodní den koronavé choroby a ucelené kolitidy. A proto fialový triko, fialová barva. Užijte si tento vlog a u další a užijte si vlog. Jinak se nás čeká nás tajukaná stezka, rádio a autobusy. Teď jdeme na to. A jak jinak, než abych to nebyl já, tak to nějak proskáčeme. Jdeme na to. Cíli, a to je ta stezka. Stezka, víc vám povím až na místě. Tak si dávám lahodnou kávu pro chvilku do Riegerových sadů. Tam je to, co by tam mělo být, kam jedeme, nebo kam jdeme. Tak se uvidí, no. Takže zatím asi tak. A mi držte palce. Takže jsme v Riegerových sadech, koukáme na krásný výhled na Prahu. Ale potřebuju zastávku číslo 1 a to je ten důvod, proč jsem tady. A ještě nejsem připravený. Chtěl by to jiný outfit. Jak se chvilku to přihlásí. Takže na zdraví už tě vítám, už jsme na té vycházce. Pacienti IBD. Ano, to jsem já. Bohužel, kdy to bude Mezinárodní den, to znamená 19. května. No a já si tady odložím svoji maličkost. Oslavíme to. Sice prší, ale nevím. Tak, nedržte palce. Tak směle pokračujeme v druhé zastávce. Takže už máme fialovou barvu na sobě, je to mezinárodní barva koronavé choroby. A hledáme. Tak já se zase ozvu. Máme na nás kouká žižkovský vysílač. Ano, byl jsem tam před x lety. Ještě zdanou. Ale mám kypnětí, že asi víme špatně. Tak jsme u otázky číslo 3. Lokalizace a hloubka zánětu u koronavé choroby a ucelení to. Ale já to měl. Já to mám na hranici mezi tlustým a tenkým střevem. No, obráceně. No, to je rozdíl. Tak jdeme na další otázku číslo 4. No, tak jdeme k další zastávce, já mám takový ponětí, že trochu bloudím. Tak vám řeknu, že ta stezka je nádherná. Zkusím ještě najít jednu otázku. Aspoň z části jsem jí zašel. Proto mezinárodní barva IBD a chci vám jenom k tomu říct. Je to choroba koronová. Já ji teda mám a řeknu vám, někdy je to jak na houpačce, někdy mám to, že bych mohl skály lámat. Někdy mám, protože jsem jako vypitý lečo, únava a tak.
Tak se tady s tím aspoň takhle rozloučíme. Ještě najdu ještě jednu otázku. A mějte se fanfárově zatím. No, tady se ze zastávky číslo 10 se s váma loučím. Mějte se fanfárově v podobě IBD pacientů, jak koronová choroba, tak to ucejený kultizdýda. A mějte nás rádi a mějte pro nás i pochopení. Takže my jdeme tak dál. A teď se přesouváme na to, a řeknu vám to v hádankách, jsi chytrej jako... No, tady taky žili Židi. A skončili zavražení v Piasky. No, smutná to realita, bohužel, bohužel. Jdeme do Českého rozhlasu, jdeme se tam podívat na den otevřených dveří. Tak vám sem dám takový malý šmuky, abyste taky měli to nějaký zážitek. Teď už máme i stupenku. 12.30. Je po 11. Asi najdu nějakou restauraci. A trošku se najím, když já ho teda jako nevím. Ale uvidíme. Necháme se překvapit. Tak jdeme na toho rádia, jak jsem řekl, jak jsem vám ukázal pozvánku nebo vstupenku, no a jdeme na to. Finští fanoušci. No, a my jdeme na to, za chvilku. Takže pomalu jdeme. Dá se říct, že když něco posloucháte v rádiu, tak buď to se to mluví naživo, takzvaně na hubu, a nebo je to písnička, nebo... Tak to byl rozhlas. Aspoň pár záběrů jsem tam dal, nebo dám. A teďka jdeme na autobus. Asi. Tak mi držte palce. Takže pomalu jistě jdeme na autobusy, na pit day. Jdeme se na to podívat, jaký tam jsou autobusy a tak. Náročný den. Stezka, IBD, takzvaně koronová choroba. Rozhlas. A teďka tohleto. Takže je to takový nabitej vlog. Jak se ti jezdí po nových trasách? Jinak jsme na 5 autobusovým dnem. No, to je ten Kotasu zázrak. Můžeme se podívat, ale to je pěkný. Až na ten čumáček. Je to fajn, to je on ten čumáček. Takže sorka. Já jsem Pepu viděl. Je to víc než dosti. Taky Kotasů, nesmysl. Další Kotaská svorka. Nejsem vůbec zlej. Taky. Trojbus, vidíte ty tykadla možná. Vidíte ty tykadla tam. Je
ten trest můj. Můžeme se podívat i dozadu, zatím vám můžu říct, že to všechno probíhá v pořádku. Já vím, no, loni jsem byl takovej zlej, tak měl jsem náladu. No, tady jsou ty tykadla. Krásná práce. Teper 20-metrovej. Ještě nezvíčím, tak ještě. Ale jinak je to je 47. Kdyby natáhli dráty, byli to mnoho zvětší. No, prostoru, kdyby se tady mohlo dát tančit. Je to fakt pro hodně lidí na letiště. Takže tak, no. Tady jsou ty jebátory. To jsou jebátory. Přijde Avi. Jo, nostalgie. To asi nevypadá, že to je součást výstavy, ale taky jsou pěkný. Taky to stojí za zmínku. Některé věci, které některé autobusy. Retrobusy Chomutov. Tady z toho vlogu je to vše. Děkuji vám za sledování. A znáte to, like, odběr. Nevím, jestli máte u mě i zvoneček. Děkuji vám za sledování. A u dalšího videa z vlogu či v železničním přejezdu. Ahoj. Tímhle tím pohledem se s váma učím.